světelný smog, který v současné době přibývá hlavně v lidských sídlech a okolí, tak určitě ten hmyz ovlivňuje, tahuje ho do těch míst, kde se svítí, a samozřejmě ten hmyz tam často hyne nebo je atrahován do míst, kde pak je prostě sražený dopravou nebo sežraný. Tohle by se do budoucna mohlo trošku zlepšit používáním jako různých technologií, které ten hmyz lákají míň. Ono hmyz hodně láká právě světlo v UV spektru, takže čím méně je tam třeba toho UV záření, tím méně na to ten hmyz lítá. Takže technologie prostě nových zdrojů světla, který obsahují jenom určitý vlnový délky, tak dokážou snížit efekt toho světelného smogu. Většina toho hmyzu, jak jsem říkal, především mezi motýlama, je s noční aktivitou. Jsou to jak noční opylovači, tak především velmi významný a mnohem významnější asi než ty denní motýly, součástí teda nějakých potravních řetězců, kde většina housenek, kterýma se krmí třeba ptáci, jsou právě zástupci toho nočního hmyzu, prostě těch můr, pídělek a dalšího. Už jenom ta druhová bohatost, ale i celková biomasa toho nočního hmyzu je řádově úplně jinde. Takže i tenhle ten noční hmyz, který my známe, už jenom, nebo většina lidí zná jenom z toho, že přivítne někam na lampu nebo na rozsvícené světlo na verandě, tak je možná ještě podstatnější a důležitější než ten hmyz, který potkáváme ve dne na louce.